Ahoj děti, pokračujeme na straně nadepsané s, prázdný čtverec a jdeme do druhého cvičení. Ano, zadání již automaticky čtete, jak se začne mluvit o cvičení, tak počkáme, byste to dočetli. Mhm. Jo, takhle, ano. Napiš písmeno s... Takže se jdeme podívat na Agátku, jak nám bude radit při psaní písmene S. Takže kde se začíná? Je tady a točí se takhle doleva, potom se to takhle otočí. Hmm, takový sičící had, že bude nutné to natrénovat na dvou řádcích. S nezačínáme přímo na pomocné lince, ale tady tedy pod druhou pomocnou linkou a točíme nejdříve doleva a potom v prostředku se to otočí doprava. Tady jako kdybychom chtěli udělat nahoře takový ovál, ale potom si to rozmyslíme a točíme ho na druhou stranu. Takže takhle budete trénovat písmenko S. Nezapomeňte vynechávat mezery. Každé písmeno má svůj domeček. Dobře, takže začnete nejdříve tady, vezmete si pastelku, kterou budete držet ve třech prstech, hezky sedět, a takhle si to vyzkoušíte, potom druhou pastelkou zase jinou a tak dále. No a potom se pustíte do jednoho řádku. Takže začneme takhle pod. Na jednu stranu točím, a potom na druhou tady se dotknu a ještě pojedu kousek nahoru. Tak, výborně. To byla jenom malá ukázka. Nyní si přerušíte video, výborně, a dva řádky, nebo nejdříve se tady rozcvičíte, to bych zapomněl, a dva řádky napíšete samostatně. Držím vám palce, ať se vám daří. Děkuji, tak ještě jednou ukážu, jak se to dařilo Agáce. no a pokud se vám to takhle nedařilo, nevadí, v žádném případě, když se, kdy se vám něco nepovede, negumujte, nechte další pís, na dalším písmenu se vám to podaří lépe. No a teďka, když umíte písmeno S, tak co byste s tím mohli udělat? No samozřejmě, vlastní myšlenková mapa k písmenu S. Vezměte si papír a namalujte vlastní myšlenkovou mapu. Dejte se do práce!